A zdravím, já dneska je den Země a je 22. dubna a mně chodí informace, že mám udělat všechno pro to, abych se projevila. A já nevím, já si myslím, že už jsem všechno udělala, že všechno, co jsem měla udělat, že jsem udělala, že se mám dát poznat, kdo jsem. Že jsem určená k tomu, abych stála před tváří lidí a před nima, před lidma prostě ukázala, jak moc miluje Stvořitele, ale já už jsem to ukázala a modlila se k němu, a že Bůh si mě bude používat, Stvořitel, zdroj, vesmír, že prostě si mě použije jako kanál k lidem. Prostě ten, kdo bude chtít, se skrze něho k němu napojí, ale vždyť se může napojit přímo. Já tomu nerozumím. Nemusím tomu ale rozumět. Musím udělat to, co si přeje Stvořitel. A já nechci prošvihnout tu svoji šanci být takhle dostupná, protože jsem se dozvěděla, že jsou to tyhle ty dny, kdy můžu být maximálně využitelná. Maximálně využitelná i jako vesmírný semeno, kterým jsem. Já vím, že jím jsem. Já vím, že ke mně Stvořitel mluví a mluví ke mně skrze channeling s matem, ne rovnou se mnou. Ale on to tak nechce a já ho poslouchám, já to vím, že to tak nechce. Že prostě je to skrze Matakana a tak to tak je. Já si nic nevynucuju. Ani vynucovat neumím, ani nebudu. Ale to, co chci, je prostě neprošvihnout tu šanci, která je mi daná, protože vím, že mi je daná a protože vím, že mě Stvořitel miluje tak silně, jako já jeho miluju. Protože co se dává, tak to se přijímá. Tak to chodí ve vesmírných zákonech a já tak cítím tu vnitřní potřebu být spojená s vesmírem, být spojená s Bohem. Že říkám Bůh, někdo je na to slovo alergický, ale pro mě je to prostě vyznání veliké lásky. Ty největší, celý život ho hledám a nacházím a ztrácím a nacházím vždycky přes velkou bolest, přes těžké zkoušky a já se jim nevyhybám, ale vím, že už jsem ho našla, že už ho nikdy nestratím a že jestli je to právě tohleto vyznání, Bože, k tobě, tak se znova vyznávám, znova se ti přiznávám, znova ti vyznávám svoji velikou lásku a otevřenost a vím, že dveře jsou otevřený a že skrze mě vstupuješ tak jako skrze každému, kdo v tobě takhle pevně věří a že je ta doba, kdy se dáváš lidem poznat. A že moc chceš být poznaný každým člověkem, ale zase dáváš lidem svobodu, aby oni se rozhodli, jestli dovolí, aby si vstoupil do jejich života, protože ty tam seš. Ty tam seš svým duchem, ale jenom čekáš na to jejich svolení, na ten jejich klíč v zámku, kdy si to oni otevřou a otevřou si to jedině důvěrou v tebe. A chceš jednat s každým člověkem zvlášť a máš pro něho uzdravení, máš pro něho úžasný dary, tak jako ty dary dáváš mě a jsou úžasný,
protože já za ten svůj dlouhý život jsem si pěkně tu cestu zavřela. To je prostě ty jsi láska a já jsem tu lásku jsem si zavřela v sobě. K sobě. Já nevím, jak to vysvětlit, ale svým sebepodceňováním, odsuzováním, nepřijímáním a domněnkou, že jsem bez talentu, že jsem neschopná, že mám spoustu bloků, ale já jsem si ty bloky udělala. Já jsem si je svým nastavením, právě tím svým upřednostňováním každého druhého přede mnou jsem si ty bloky takhle způsobila. Ale zase tou velkou snahou prostě se ti otevřít a poznat tě úplně nejvíc a nejvíc, tak jsem zase došla k tomu poznání, že už je mám otevřený a spoustou čištění, pročišťování čaker a nechávání se vést a pročišťování druhým, kdy jsi mi poslal do cesty lidi, kteří mi pomohli s tím pročištěním, protože to k tomu člověk musí mít nějaký návod, k tomu nedojde sám od sebe, pokud se nenarodí už tak otevřený a tak čistý. A já jsem se tak otevřená a čistá narodila, tak jako každý, ale tak jako každý jsem si to pěkně zaplácala, uzavřela. A teď vím, že Otec v nebi a Matka v nebi, že mě velmi milují, že mám úžasný dary. A ty dary jsou otevřený a že se vesmír právě otvírá nám lidem. Je to doba teď, kdy my jsme na Boha zapomněli. Spousta lidí prostě je pro něj slovo Bůh jako něco nepřijatelného, protože jakoby nebyl. Přitom on je. Ale on je v mnoha formách. Prostě je v člověku daný, jak to říct, v každém člověku jiným slovníkem. Někdo právě přijímá tím božstvím, někdo skrze zdroj, že ho bere jakože má v sobě ten člověk velkýho prostě dokonalý počítač, že jsme takhle uspůsobení, ale my tak uspůsobení opravdu jsme, že náš mozek je tak dokonalý. A teď se nám dává poznat, ale každému podle jeho schopností a jeho darů. A je spoustu lidí, kteří to mají tu cestu otevřenou právě přes ten slovník božství a přes ten slovník té lásky, protože Bůh je láska. A já jsem jeho láska. A ty můžeš být jeho láska, když dovolíš. A je ta cesta otevřená a je ta svoboda k němu a ta blízkost je právě teď tak úžasná, protože se transformujeme a proměňujeme a ta cesta je takhle otevřená mnohým, všem, tomu, kdo chce. Bože, já tě tak miluju. Tak tě miluju a tak ti za všechno děkuju a
A děkuji ti, že si mě používáš. A že si mě používáš jako ten otevřený kanál, že si mě používáš a že to neprošvihnu ten čas, protože já ho nechci prošvihnout. Pro mě to není otázka, jako já vím, že máš pro mě veškerou hojnost a že máš pro mě veškerý zdraví a úplnost všeho. A já si to všechno beru, ale neznamená to, že když si něco nevemu, takže se to neděje. Ono se to děje všechno. A teď je ten čas to všechno vzít a všechno dovolit a všechno projevit. A tak já to všechno beru a všechno dovoluju a všechno projevuju. Tu hojnost, tu moc, tu slávu. Ozval se mi královský numerolog a já vím, že jsem dcera krále králů a pána pánů a boha zázraků, otce otců a zdroje zdrojů. Prostě máme v sobě to vyšší já a to vyšší já, tomu jsem se otevřela, to je to nejvyšší ve mně, ta největší moc, ta největší sláva, ta největší možnost, kterou člověk může žít a já ji teď žiju. A ona se ve mně otvírá a to projevení prochází právě teď. A je to možná právě to přiznání, je to možná právě tím mým jazykem, tou mojí otevřeností, tou mojí čistotou, tou mojí láskou, tou nesmírnou velikou láskou, kterou k tomu vesmíru mám. Fakt nesmírný vesmír. Prostě blaženost na nejvyšší stupeň. A ten Bůh, ta láska je tady pro každýho. A já tě, Bože, strašně moc miluju. A já ti děkuju. Já vím, že to takhle je. A vím, že prostě pro mnoha lidí jsem směšná, jsem možná úplně pro ně bláznivá a mně to je jedno. Je mi to úplně jedno, protože to je jejich věc a jejich soud. A já vím, že jsem úžasná, že jsem úžasná právě proto, že tě tak miluju, že právě proto jsem pro tebe tak úžasná, protože na to nehledím, protože hledím na tebe, protože mám tu odvahu tohle všechno přiznat, taková, jaká jsem v tuhle chvíli, i když už jsem v tomhle věku, nejsem dítě, nejsem mladá žena, nejsem žádná televizní hvězda, ani žádná superstar, ale jsem to já, taková, jaká jsem, v té odvaze, jakou mám, přesně v tuhle chvíli, tenhle čas se k tomuhle přiznání přiznávám. Nevím, co víc, už jsem řekla všechno a vím, že to je víc než dost, že to je úplně všechno a že to je maximum a že to takhle funguje a takhle je a že tvoje láska jsem. A že se někdo snažil z mýho srdce tu lásku ukrást. Opravdu. Jedna duchovní bytost prostě přišla a řekla, že si bere ze mě Ducha Svatýho a že už mě nepotřebuješ. Ale mně to přišlo k smíchu, protože já jsem si říkala, že to je úžasný, že ta duchovní bytost je tak prostě všechno ví a přesto si nebyla schopná o to říct čestným způsobem, o tu lásku, protože stačilo říct, Bože, děkuju. Děkuju, já vím, že si dal Ježíše, že si ho dal za mě, že prostě tady je a to je ten spouštěč. Já tě přijímám a já tě miluju a já tě beru do svýho života a zapojuju tě do svýho života. A on to udělal tímhle způsobem, že si to vzal ode mě, ale mně to přišlo hrozně milý, protože když si to udělal, tak si strašně změnil svůj život a on si ho změnil, protože Bůh si ho používá a používá si ho, takže ho pročisťuje zrovna tak jako mě a pročisťuje přes bolest,
přes všechny zkoušky a přes všechno vydání absolutní, totální. A on se absolutně a totálně vydal a Bůh si ho používá k vyučování. A přesto i tak, jako ten, kdo to udělal, mi říkal, tohle nikdy neřekneš, protože ti nikdo neuvěří. A mně to je jedno, jestli mě někdo uvěří nebo neuvěří. Já to říkám, protože to tak je, protože jsem to takhle zažila a protože Ducha Svatého nejde ukrást, protože on je všudy přítomný a čím víc ho někdo chce ukrást, tak tím víc ve mně narostl. Tím více projevil s tou větší silou a větší mocí. Dokonce, když jsem byla, to už jsem říkala, na nejkrásnější posvátní cestě, tak, ale to jsem asi neřekla, nevím, jestli jsem to říkala, jak ke mně přišla nebo přiletěla boží sláva přes celou oblohu a prostě nade mnou se rozplynula, jako by do mě zapadla. A to je ta sláva, to je to božství, to je ta veliká moc, která se projevuje. A to je to, co mám přiznat a vyznat. A to já teď dělám s velikým odhodláním a s velikým nastavením a nasazením, protože nasazuju sama sebe. Moc ráda. Bože, tady jsem. Používej si mě. A kdo uvidí, že je to s největší čistotou a největší láskou a největší otevřeností a že v tom vztahu není nic falešného, nic, co by se dalo koupit, nebo co by se dalo prodat, nebo s čím by se dalo obchodovat. Tak to není. To je prostě, to je láska. To je projevení. To je Bože. To je já a ty, je jednota s tebou a tím se sjednocuju s tebou absolutně, totálně. Je to ta jednota, je to ta sláva, je to ta boží sláva v projevení. Děkuju.